Och jo, já jsem tak hrozně osamělý, nikdo z mých kamarádů nechce jít ven a musím tady být úplně, ale úplně sám. Oh, ještě ke všemu, Denny bydlí, tady je Denny. Tyjo, Denny, co tady dělá? Tyjo, to by mě zajímalo. Jo, on se tady postavil úplně zbrusunovej dům, ten vypadá fakt úplně skvěle. Ale proč jako se mnou nechce jít ven? Já ho budu sledovat a zjistím, co má za lubem. Tak tady se trošku přikrčím. Dobrý, trošku se budu tady plazit, ale to vůbec nevadí. Musím mít fakt opatrně, aby mě neviděl. Tyjo, co tam dělá? Tyjo, on tam snad něco vaří, ale to není přece tak důležitý na to, aby se mnou nemohl jít ven. On tam něco enchantuje. Sakryš, on mě teďka musel vidět. Já se opatrně půjdu podívat do tohle domu. Tyjo, to je fakt hustý dům. On tady má tady tenhle enchanting table. A nahoře to vypadá jak, to mě fakt zajímá. Tyjo, on to tady má úplně velký a prosklený a má tady tu televizi. To je hustý. Tyjo, Denny, můžeš mi říct, proč jako se mnou nechceš jít ven? Cože? No proč se mnou nechceš jít ven? Ty tady jako děláš něco důležitýho, neděláš tady nic důležitýho. No ale dělám, počkej, potřebuji, já se tady potřebuji něco rychle podívat, ne, nechoď za mnou. Ach jo, tyjo, ty jsi fakt hrozný nubák, ale tak víš co, já na tebe kašlu, tak si tady klidně buď sám. Ne, počkej, já potřebuji něco rychle udělat, hnedka tu bude, Alexi, dej mi chvilku. No dobře, tak jo, hele, já na tebe počkám tady venku. Co je tamhle to vzadu? Co to je? Proč je to před mým domem? Alexi? Tady jsem, Denny, já teďka vidím něco fakt divného, pojď za mnou. Co vidíš divný? Jo, co to říkáš, prosím tě? No hele, podívej se přímo tam na to. A počkat, proč u toho stojí Kevin? Kevine, co to tady stavíš? No co, Alexi, jo, tamhle seš. Jo, já jsem vám chtěl teďka ukázat svoji nejlepší sochu, kterou jsem mi postavil, dokde je. No, tohle, že je tvoje nejlepší socha? To je úplně strašný. To je horší ještě, jak kdyby to stavil nubák. Denny, podívej na to, to je hrůzostrašný. Co to je? Co to tam je za tu hlavu? Tak na to vypadá, to je fakt jak nějaký červený, úplně rudlej pes. No, však to je dokdej. Dokdej, počkat, jo kluci, já jsem ještě zapomněl dát, jo, toto jsem tam celou dobu dělal, no dívejte se, toto sněste, to je dobrý. No, co? Však to jsou nějaký zkažený brambory, to si nech, fuj. Ne, zkus to, ne, to není zkažený, neboj. No, tak dobře, já to vyzkouším, no. Tyjo, no mě to moc nechutnalo, Kevin, co tobě? No, tyjo, já zase pozvracím, já potřebuji na záchod! Já jsem se snažil udělat novou bramboru, sakra. Tak to se ti moc nepovedlo, protože to je úplně příšerný. No já jsem se snažil najít nějaký tutoriál na to, jak udělat česnekovou bramboru, normálně tomu nebude věřit, to je normálně takový recept, prostě to je úplně super, akorát mi se to asi úplně teda nepovedlo. Kevin, jsi v pohodě, nestalo se nic. Jo, tyjo, trošku mě bolí břicho, asi jsem se teda pěkně poblel. No, fuj, ty se pozvracel, ty jsi nechutnej. A jsi úplně stejně nechutný jako tuhle sochu, kterou jsi tady postavil, to je strašný fakt. No, cože, ty tohle úplně nejlepší socha, se na to podívej. Je tam oranžová, je tam žlutá a je tam dokdejová hlava. Já to hodnotím tak minus 50 z 10. Tohle přece nevypadá vůbec jako socha. Ale tamhle to vzadu, co jsme postavili společně s Dennym, tak ty sochy naše, tak to jsou pořádný sochy aspoň. I když já bych postavil ještě mnohem lepší sochu, dokde je. Tohle je fakt hrozný, tohle fakt by postavil jenom nubák jedině. I když ten by to postavil z hlíny, ale taky by to postavil nubák určitě. Hele kluci, nedáme si dneska stavěcí soutěž, do postaví lepšího, dokde? Jo, to je dobrý nápad, Alexi, co říkáš, Denny? Lepšího dokde, počkej, ale já nevím, jestli si mě chce stavit tady ten pes. No jo, ale postavíme dokde, to bude fakt super a já to postavím úplně nejlepší. Ale kluci, že se to zase nechce stavit, já vím, že to zase vyhraju a vy tady budete pak smutní. Co kecáš, prosím tě, hele, teďka si zase nevymýšlej, minule jsem to vyhrál já a Kevine, ty to určitě prohraješ. No co, já to rozhodně vyhraju, tady tohle je moje socha a to je nejlepší. No, neboj se, ale já to vyhraju na 100%. A dáme si takovou speciální soutěž o titul úplně nejlepšího buildera na tomhle světě našem. Takže ten, kdo vyhraje, tak zároveň získá titul úplně toho nejlepšího stavitele přímo na tomhle Helix světě. Takže kluci, měli byste se snažit. Jo, tak já si myslím, že nemáme problém samozřejmě, bo já nemám problém, já to samozřejmě vyhraju.
vyhraju, že jo, jako vždycky. Jo, já to rozhodně vyhraju, protože já jsem tady ten nejlepší builder, tak tohle to jsem vždy udělal, abych vás zastrašil, jak moc jsem dobrý builder. Blablabla, to známe ty tvoje keci, hele, pojďte za mnou. Tak jo, kluci, jsme tady, nebo ne kluci, nubáci, jsme tady, hele, jde se stavět, ale s tím rozdílem, že někdo tady může získat úplně tady tuhle obrovskou plochu, no a někdo tady získá tuhle menší plochu a tuhle menší plochu, takže dáme si o to teda ten souboj. No co, ne, já s váma bojovat nebudu, já si beru tuhle plochu. Jo, dobře, dobře, Danny, ty chceš teda se mnou si dát souboj? No, dobrý, já si vezmu co chceš, já si vezmu tam tu malou klidně, mě to je jedno. Tak dobře, kluci, když to tak předem vzdáváte, tak já asi nechám tady tuhle obrovskou plochu, kde můžu postavit miliardu a miliardu krásných staveb. Tak jo, kam šel ten Kevine, co tam děláš dole? No, já jsem už dal dávno kreativ vodu, prosím tě, ty tady jako jedinej nemáš ještě kreativ. A jo, tak mi dej kreativ, ať můžu lítat konečně a půjdu postavit úplně, ale úplně tu nejlepší stavbu dokde. Bom! Tak tohle jsem vypil, dobrý, a tohle zahodíme, tak tu flaštičku totiž už potřebovat nebudu a Danny užij si stavění, protože stejně prohraješ. Ale prosím tě, já neprohraju, jako vždycky to vyhraju. Jo, jako vždycky to vyhraješ, no to bych chtěl vidět. A co je tady tohle? To je nějaký, jo, to jsou tady nějaký broučci. Ty jo, a já nechci, abyste tady byli, vypadněte odtud. Tak já si totiž vezmu rozhodně důležitou barvu, a to je tady tahle žlutá a oranžová. To budu potřebovat úplně nejvíc, protože ten dog day je přece jenom oranžovej. Tak jo, a jak vypadá přesně, sakryš, já bych potřeboval vidět nějak, jak vypadá, ale začnu asi klasicky. Začnu, udělám mu asi nějaký nohy, ale co kluci ještě neví, že já jsem semka nainstaloval úplně speciální mod, který mě umožní sem dát úplně hustýho dog. Kde? Takže já si myslím, že oni budou strašně moc překvapení a nikdy to v životě nepoznají. Tak jo, ale Danny ještě nezačala nic stavět. OK, to vůbec nevadí. Vezmu si tady tenhle speciální stick. Tak, dobrý, dobrý, dobrý. A mělo by to fungovat. Jo, dobrý, skvělý. No a přímo tady semka. Tak dám právě toho do kde. A dovnitř pak postavím úplně skvělý nějaký místnosti. To bude fakt hustý. Jo, dobrý, dobrý. O, můj bože, tak ten je úplně obrovský. To jsem úplně nečekal. Takhle asi velký úplně nemůže být. Tyjo, to oni poznají. A navíc to potřebuji dát ještě níž trošku. Potřebuji to dát nějak tady semka do tohohle prostoru, aby to nešlo poznat. Takže, o můj bože, tady je úplně gigantický. Tyjo, jo, tady už je to dobrý podle mě. Takhle by to mohlo být úplně v pohodě. Jo, takhle si myslím, že to bude v pohodě. Doufám, že neuvidí Kevin tu ruku. A doufám, že mu to nebude nějak zasahovat do jeho... Jo, mu to tam bude zasahovat trochu. No tak to teda ne, to musím dát trošičku dál od té stěny. Přímo takhle by to myslím, že mohlo stačit. Jo, takhle to je přesně tak, jak jsem chtěl. Ty jo, to je hustý. Tak jo, hele, teďka to tady semka přímo můžeme nechat postavit. Bum, a mělo by to fungovat. Jo, už se to tady pomaličku, ale jistě generuje. A všude se to tady takhle krásně přidává ty bloky. No a až tohle uvidí kluci, tak budou úplně koukat, protože... Tohle bych v životě se přiznám nepostavil a oni určitě taky ne. A podle mě budou mít úplně za nejlepšího buildra a to přesně chci. Oh můj bože, to je fakt úplně obrovský. Bum a mělo by to být úplně hotový. Tak tohle si myslím, že by v životě nikdo z nás nepostavil. To je úplně obrovský dog day a tady má ty jeho velký ruce a tady ty jeho velký oči. Tak jo, a já se možná půjdu tajně mrknout, jak to tam má postavený právě Kevin nebo Danny. Tyjo, podle mě oproti tomuhle, oproti tomuhle je to úplně nic. Tak jo, skvělý. A přímo tady vevnitř, tak bych právě mohl udělat nějaký ten super tajný bunkr a pak jim to tady ukázat. Takže tady to takhle vykopu, skvělý. O můj bože, tady je to fakt úplně velký, akorát chtělo by to tady trošičku možná maličko aspoň osvětlit, aby tady bylo nějaký světlo. Tak jo, jo, přímo tady, tak takhle přidám nějakou podlahu a budeme se tam dostávat tudyma. Počkat, není to jeho ucho? Ne, jeho ucho je tam nahoře, takže půjdeme vlastně přes jeho rameno takhle. Protože nejdůležitější na téhle stavbě tak je taky vnitřní bunkr, takže ten musí být fakt hodně dobrý. Tak, skvělý, hele, tady udělám možná nějakou speciální překážkovou dráhu. To by vůbec nemuselo být špatný, mohl bych tady udělat nějaký parkour nebo něco. Jo, to bude skvělý, když tady udělám parkour a oni ho pak budou muset přeskákat, což podle mě se jim nepovede, protože Kevin je úplně otřesný v parkouru.
Tak by to mohlo být dobrý. Já tady přidám takhle tady tyhle lanterny. Bum, tak přímo tady semka. A jdu začít dělat nějak ten parkour. Tady si rozhodně vezmu nějaký tady tyhle fence, tady tyhle ploty. A půjdu to tady takhle zabezpečit. Udělám tady tuhle ohrádku tak, aby tady z tohohle nikdo nevypadl. Dobrý, dobrý, ještě to stejný udělám úplně tady. Tak, skvělý. A teďka přímo tady semka, tak tady začne nějak ten parkour. Ale přemýšlím, jak to udělat. Jo, oni možná budou skákat na nějaký speciální bloky. Což budou třeba ledový bloky. Jo, když budou skákat po ledu, tak to budou mít hrozně zákeřný. Protože přece jenom led klouže. Takže tady to ještě takhle zničím. Tak to je vůbec co tady ničím. No, nevím, to je jedno. Tak skvělý, tady budou muset skočit přímo tady semka takhle. Tak, skvělý. A tady budou muset jít tady semka, tak. A teďka to začne, protože jakmile oni se propadnou úplně dolů, tak budou pěkně v pytli. Takže tady to budou mít zatím docela jednoduchý, protože tady na tomhle se nedá přece nic zkazit. Tady to doskočí úplně každej. Ale bude to postupně těžší a těžší a oni nebudou mít vůbec žádnou šanci. Tak, dobrý, tady ten parkour z začátku fakt bude úplně mega jednoduchý. No a lidi, samozřejmě, pokud ještě nemáte můj skvělý merch, tak rozhodně běžte na stránku helixmerch.cz, protože tam najdete úplně skvělou kolekci s Kevinem a rozhodně se to vyplatí si to koupit, protože jsou to fakt úplně kvalitní materiály. Tak, dobrý, a hlavně tam na tom tričku jsme my s Kevinem. No a pak vlastně budete patřit do naší party. Dobrý, a tady teďka to povede takhle dolů. Jo, jo, přímo takhle dolů, skvělý. No a vlastně tím pádem budou muset oni skákat postupně dolů. Tyjo, to jsem zvědavý, jestli to zvládnou. Můžete hnedka teďka napsat dolů do komentáře, kdo si myslíte, že to z nich zvládne, jestli Danny nebo Kevin. Podle mě to zvládne Danny a Kevin tady hnedka chcípne, protože mu to uklouzne. Tak dobrý, teďka tady z těch ledů by to asi mohlo úplně stačit. Dobrý, já to jdu vyzkoušet, jestli to vůbec půjde. Tak hop, jo, půjde to úplně skvěle a je to mega jednoduchý. Takže jestli spadnou tady, tak jsou fakt hrozní nubáci. A teďka si možná vezmu si asi něco fakt nepříjemného. Jo, já využiju tady tyhle slime bloky, protože slime bloky mají jednu takovou super schopnost a to tu, že dokážou mít úplně stejnou schopnost jako trampolíny. Tím pádem i já se od toho můžu odrazit, nebo spíš oni se od toho budou muset odrazit. Tak a pak skočí, tady to takhle zakryju, tak. Dobrý, tady to totiž nepotřebuji vůbec. A dám tady ještě ty lanterny, protože tady je hrozná tma. Skvělý, a tady to takhle oddělám, skvělý. Oni se od toho budou vlastně muset odrazit. Já musím ještě vypočítat, kam až tak můžou doskočit. Wow, a tady semka, skvělý. Tak tady nějak, tady do téhle oblasti. Tak, tady to takhle, dobrý, tady dám tady tuhle barvu, skvělý, vezmu si teďka asi tady tohle sklo, tak, tady semka, dobrý, to bude hustý, já to jdu vyzkoušet, jestli to funguje, tak, a hop, a na to sklo, jo, to funguje úplně skvěle, tak, dobrý, teďka budou muset jít, no tady semka ne, tak, oni budou muset jít přímo tady semka takhle až dolů. A ten, kdo se dostane úplně dolů, tak vyhraje tady ten celý parkour. Takže tady to už to musí být fakt hodně těžký. Asi nějak takhle. O můj bože, já jsem spadnul. Tak teďka skočí tady semka. Jo, dobrý, dobrý. No a teďka to začne být pěkně těžký, protože já si vezmu přímo tady tyhle, kde jsou sakra, potřebuji, jo, přímo tady tyhle žebříky. Tak, dobrý. A dám je přímo tady semka takhle, dobrý. A oni budou muset skákat vlastně na ty žebříky. A není to vůbec jednoduchý. Dobrý, teďka udělám úplně to stejný tady. Až tady semka takhle. Skvělý. A dám tady další ty žebříky. A aby toho nebylo málo, tak si rozhodně vezmu tady tyhle magma bloky. Tak, skvělý, protože magma bloky přece jenom pálí. A začnu je přidávat tady semka takhle, takže oni budou muset jít po těch magma blocích. Až někam tady semka takhle dozadu, tak. Wow, takže se pěkně spálí. Teda doufám, že se u toho nepřikrčí, protože jakmile se u toho přikrčí, tak je to přestane pálit. A tady začnu dávat taky honey bloky, protože honey bloky lepí a jsou taky hodně nepříjemný. Takže nějak takhle, tak a oni budou muset jít po těch honey blocích až tady semka dolů. A tady už je to nepříjemný, tady to budou muset... Tady už to přestává svítit, takže já tady dám ještě nějaký takhle lávový bloky. A ten, kdo se dostane až přímo tady semka, jako není to zase úplně tak těžký parkour, ale kdo se dostane přímo až tady semka, tak vyhraje, tak. Dobrý, tady ještě to trošičku tak nějak udělám, aby to bylo aspoň trošičku těžký.
dobrý, skvělý a možná tady na ně udělám jednu takovou pastičku, protože pak bych je mohl vyprankovat. Nemám tady náhodu, jo, já tady vlastně mám ghost bloky. Tak já použiju ghost bloky a trošičku je vyprankuju, takže tady přidám takhle rozhodně tyhle ghost bloky a možná na to přijdou, protože ty ghost bloky nesvítí. Ale uvidíme, třeba na to skočí. Tak tady dám ještě nějaký ghost block, tady taky. Skvělý. A to sklo, tak já si dám z ghost bloku, tak třeba tady tohle. Jo, skvělý. Podle mě, jo, na tohle se fakt napálí. Aha, na to se nedají dát ty žebříky. Ok, dobře, tak jo, tak tam nebudu moc dát ty žebříky, ale to si myslím, že nevadí. Tak tady tohle se dá doskočit, nebo ne? Jo, tohle se dá úplně v pohodě doskočit. A tady tohle taky, skvělý. No a ten se dostane až tady semka dozadu, tak vyhraje právě. A já si myslím, že se jim to nepovede, že se tam na nějakou tu pastičku hnedka nechají nachytat. Jo, já se jdu ještě podívat. Tyjo, to je úplně hustý ten dog day. Ten je úplně gigantický. No sakra, teďka tady musím postavit tu pusu. No konečně už se mě povedlo to tělo, není to tak špatný. Já si myslím, že to je celkem dobrý. A ještě to tam musím nějak zarovnat, to nevypadá tak placatě tady zezadu. Akorát tady ta pusa tam musí být fakt obrovská, oni mám vždycky prostě hrozně obrovskou tu pusu, ten dog day. Mě by hrozně zajímalo, jak na tom je třeba Helix. Já si myslím, že Helix to nepostaví úplně dobře, ale tak nechám se třeba překvapit. Co kdyby náhodou mě překvapil? Já si myslím, že nejlepší to bude mít asi Kevin, anebo já. Jo, já už tady dostavím jenom tyhle uši a já už to budu mít hotový. A ten dog day je úplně super, ten jsem fakt hodně povedl. Tohle je fakt nejlepší dog day, který jsem kdy mohl postavit, ještě jsem tady vůbec zapomněl udělat normálně ramena. Alexi, jsi tady, kruci dál, Alexi. Ty jo, Kevine, proč mě voláš? No, já už to mám hotový, máš už to taky hotový. Jo, já už to mám hotový a podle mě to budu mít úplně nejlepší. Jo, počkej, můžu se jít k tobě podívat? Ne, nemůžeš se jít ke mně podívat, sakra. Co, proč? No, protože ještě jsme přece neskončili, sakra, já jsem ti to viděl trochu. Tak když jsi viděl to moje, tak já se podívám na to tvoje. Ne, no tak dobře, klidně se podívej. A co jsi tady postavil? Co to je, Alex, jak se ti tohle povedlo postavit, to není možný, jak jsi tohle kurce postavil za takovou krátkou dobu? Vypadá to hodně dobře, že jo, že jsem úplně dobrý builder. No, vypadá to, že jsi pěkně podváděl. Ty totiž absolutně, Kevin, nedokážeš uznat to, že dobře stavím. Co? Jak tohle můžeš postavit za takovou krátkou chvilku? Tohle prostě není možný. Daddy. No, co se děje zase? Alex zase podváděl, kašlem na to, jdem domů. Počkej, co? Proč by podváděl? Zakra nepodváděl, určitě nepodváděl. Jaký by podváděl, prosím tě? No tak se pojď podívat. Na co se mám jít podívat? Na Helixův výtvor? No přesně tak, Dene, už jsem tady. Jo, Dene, pojď se podívat pořádně. Uvidíš, že to prostě není možný postavit tohle za takovou krátkou chvilkou. Co to, Helixi, sakra, jak jsi tohle mohl postavit za tak krátkou dobu? Já vám říkám celou dobu, že umím stavit a že si rozhodně zasloužím ten titul nejlepšího buildera. Ty si rozhodně nic nezasloužíš, ty si možná tak zasloužíš titul největšího podváděče na celém serveru. Co? Ne, ty jo. Kevin, ty mi jako fakt nevěříš, ale hele kluci, pojďte za mnou. Já jsem pro vás tady připravil takový speciální parkour a podle mě nikdo z vás to vůbec nezvládne, podívejte. Co, já to rozhodně dokončím, počkej, koukej na mě. Ty jo, Kevin, ty jsi nějaký rychlej, tak, ty jo, přišel jsi na to. A spadnu, ale jde to doskočit, jenom ty jsi nubák. Jo, jde to doskočit, už jsem to doskočil. Spadli jste vy, nubáci. Ty jo, ty jsi teďka zdochnul, to jsem viděl. No dívej, Alexi, ty to je úplně leký, zakra. Ty jo, tak to teda koukám, no tak teďka skákej, teďka jsem zvědavej. Jo, tady doskočím. Wow, skvělý, wow, ty jo. Jo, tam jsou ghost bloky totiž, já jsem... Cože? Já ještě, že mám ten kreativ pořád. Vám jako nepřijde divný, že to tady normálně nesvítí? Co, jo, to jsem si třeba vůbec nevšimnul, ale už jsem to dokončil, Alexi, jsem první, vyhrál jsem. Já taky. No, sice se spadli asi tak milionkrát, ale jinak dobrý, ale teďka se jdem podívat na ty vaše stavby.
No to už nemá cenu, protože Helixi ty si podváděl. Helixi, já jsem to ani nestihl dostavit normálně. Tyjo, tohle je tvoje stavba. Počkej, tak na tuhle stavbu ti dávám tak 7 bodů z 10, to vypadá dobře. Jo, to vypadá fakt celkem dobře, já si myslím, že to, já bych tomu dal takový 10 z 10. Tyjo, 10 z 10, dobře. A teďka se jdeme podívat na Dannyho stavbu. Danny, tohle je tvoje stavba, ty jsi to nedostavěl. No nedostavil, protože tady někdo podváděl, že jo? No ale i kdybych podváděl, tak to přece stihneš postavit, ne? Dívej, ti to možná stihnu postavit teďka rychle, no to asi úplně ne, ale tak jakože možná to stihnu. No tak za to, že jsi to nestihl dostavit, tak ti dávám tak 4 z 10. No já mu dávám 10 z 10, protože je to furt lepší než to, co jsi udělal ty, Alexi. Ty jo, ale mě to stejně nikdy nedosvědčíte. Každopádně lidi, rozhodně běžte napsat dolů do komentáře, kdo si myslíte, že má úplně nejlepší stavbu, jestli já, trošku jsem možná podváděl, nebo tady Kevin, a nebo tady Danny. Dejte like, dejte odběr s mlučkem, no a Helix, Kevin a Danny se s vámi loučí, mějte se krásně a zatím čau. Čau.